Dámy a pánové, dovolte mi přednést můj příspěvek, který se týká otázky globální krize jedna či mnoho. V první části bych se věnoval tématu komunikace rizik globální krize a ne globální krize jako případ komunikace rizika. V druhém bodě potom bych se pokusil konkrétněji rozebrat, co znamená pojem krize, globální krize a v jakých kontextech je užíván. A třetím takovým bodem potom by byla mnoha rozměrnost globální krize. A zase otázka, kterou mi dovolíte, zda by bylo možné, nebo zda je úmyslné redukovat ty krizové procesy, které mají globální souvislosti, pouze na ekonomické symptomy. A čtvrtým závěrečným bodem potom by byla otázka mluvení o krizi a výzvách vládnutí v diskurzu krizového řízení, jakož to případ normalizace rizik a zároveň projev krize vládnutí. Tak k tomu prvnímu bodu bych chtěl říci, že současné hlasité projevy, zejména v medializovaných formách, o globální krizi zároveň straší i chlácholí. A já si dovolím skutečně toto definovat jako určitou stále pokračující normalizaci rizika, nebo kladu otázku, zda by také bylo možno toto mluvení o globálních krizích nebo globální krizi chápat jako podnět konečně k nějaké hlubší reflexi historické životní situace lidí. A nesporně je ten proces normalizace rizik procesem, který můžeme sledovat nejméně 30 roků posledních velmi intenzivně. A já bych si dovolil jít až do druhé světové války a období těsně po ní, kdy začíná také velmi silně ten fenomén globální normalizace rizik. Viz takzvaná Cold War, studená válka a takzvaný boj za světový mír na obou stranách těch tehdejších táborů nepřátelských. A normalizace rizik je podle mého názoru určitý způsob komunikace a určitý způsob ideologického diskurzu, ve kterém je krize situací šance zisku pro určité osoby nebo sociální aktéry a pro jiné zase situací ztrát nebo velké pravděpodobnosti ztráty. V té veřejné komunikaci, která je plně v rukou profesionálních biznisů, takzvaných médií, komunikačních, se všichni zároveň strašíme. Globální rizika jakoby neznala hranic. Jejich dopady jsou velmi komplexní, obtížně předvídatelné, ovšem přitom se zase zároveň chlácholíme. Věříme, že právě nás se dopady těch krizí a rizik nedotknou, nebo dotknou se méně než jiných. Spoléháme na zázračné technické nebo vědecké léky a protijedy. Důvěřujeme expertům, odborníkům, šamanům, institucím a lídrům. Slýcháme o krizových scénářích a jejich řešení v podobě různých strategií a politik a s napětím sledujeme mediální show, které nám oznámí přesně to, že začala krize, nebo že krize skončila. Často aniž by bylo vysvětleno proč, jak a kdy. Hrozby rizik a napětí z krize v mediálních diskurzech většinou náhle vypuknou a hrozí a posléze vyšumí a zmizí.
často překryty okénky do jiných nových rizik, ohrožení a krizí. Jak se ta stará ohrožení vyřešila, nebo jak jsou řešené staré krize, to se ale většinou v médiích nedozvíme. Teď k pojmu krize. Pojem krize pochází ze staré řečtiny, slovo krízis podle Koseleka znamenalo původně rozdělení, spor nebo střet a dokonce v určitém smyslu soud a rozsudek. A používalo se v souvislostech nebo v kontextech například s rozhodnou bitvou, která měla rozhodovat, ovlivnila výsledky nějakých tažení armád, anebo zase v souvislosti s nějakou rozhodující fází průběhu nemoci v medicíně. V křesťanství potom krizis znamená soud boží i lidský. V evangeliu svatého Jana dokonce ve smyslu posledního soudu. Na vlastně posledním soudu potom založil, jak znám, svatý Augustin, celou tu základní patristickou koncepci vývoje od Civitas Terrestrialis k Civitas Dei, konci boží, jako té žádoucí představě, která předznamenávala pozdější koncepci Evropanů, koncepci, kterou Evropané stále nechtějí opustit, a té koncepce progresu. A pojem krize tedy znamenal vyhrocení dvou alternativ. Na jedné straně byl dvojpólový alternativ spasení anebo zatracení. Znamená situaci, kdy se rozhoduje o bytí nebo nebytí, ohrožení nebo příležitosti. A krizis znamená situaci, kdy je nezbytné učinit rozhodnutí. Podle Koseleka, cituji. Na druhé straně už od konce 19. století evropští myslitelé artikulovali pocit krizi, ohrožení, úpadku nebo zániku civilizace. Nicméně přesto hned na začátku 20. století se Evropa zdecimovala v katastrofické první světové válce, která byla mnohem větším šokem, myslím, nežli ta válka druhá. A ani ve druhé polovině tohoto 20. století nebyla nouze mluvení o krizích, rizicích a hrozbách. Mezi válkami to byla samozřejmě velká krize počátku 30. let, která začala 29. A říkal se jí Great Depression, že jo, typicky ekonomistickým termínem, deprese. A v 50. letech zase hrozila studená válka damoklovým mečem zbraní hromadného ničení a katastrofickou budoucností takzvané možné jaderné války, přičemž politické establishmenty na obou stranách železné opony požadovaly od svých obyvatel respekt ke svému boji za udržení světového míru, zejména ve vyhraněné situaci a zase krizí, například suezské, korejské, berlínské či kubánské. Ovšem tento boj za udržení světového míru zdánlivě paradoxně bylo možno vybojovat jenom dalším zbrojením, závody ve zbrojení a s požehnáním samozřejmě budoucích astronomických zisků mnohých a mnoha černých výrobců zbraní. V nedávné době jsme zažili o takzvaném datu 11/9/01 novou vlnu diskurzu ohrožení v podobě globální krize bezpečnosti a zájem globální podivné války křižáckého tažení proti terorismu. Hrozba terorismu má řadu funkcí. Vedle hysterie a atmosféry strachu ve veřejné komunikaci.